pak už se bude dělat příště. Já bych potřeba rodokmen teda. Jo, aha. On jak je prostě uškevník vlčí. Prostě astrové. Čtárka z Terela. Poutaska. 941 Paša. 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 Jo. Ježišmarja, ty fofrty. Jak mi to píše? Čipu. Jo, to na mě přijde. Jo, jako já s tím se nakrám někdy pusinku, ale je to takový jako lehký kontakt, ne? Že by mě nastrkal jazyk do huby, to neznáš. Každý projev náklonnosti je třeba si na displazii jste nebyli ještě? Ještě ne. No tak se mi prostě rozdělat větší. 65,5 a 72. To je úplně jedno, furt se líp kouká na ní.